Takže pokračujeme v programu dnešního prvního večera třetího ročníku Bůh je film. Možná, že jste někdy zaznamenali znaný Strakův pojízdný cirkus, to není můj, ale tady Pavla Straky, to nic nás pletlo, aby jsme, to je skoda jméno, ale dneska je jméno, to je docela. A který už několik let dělá něco, co se jmenuje inspirované hraní k němým filmům. Těch němých filmů už se promítalo více jak stovka a jsou vybrány pro různou příležitost. Tyhle ty tři krátkometrážní filmy s avantgardní tematikou byly vybrány pro tento večer. A já jsem velice rád, že tady jsou všichni hudebníci, děkuju mnohokrát. A já poprosím Pavla Straku, aby řekl něco k filmům krátce, které dnes uvidíte a hudbu uslyšíte, je to naprostá improvizace. Tak budu nebudu komentovat, to je na poslech, ale nicméně ten termín inspirovaný hraní v podstatě spočívá v tom, že ty filmy, ty lidi nesmí, který budou dneska hrát, vidět dopředu a reagují sami na sebe, co uvidí na ten prostor. Byly vybraný dva francouzský filmy, jeden japonský, protože to je takový jako trošku to prostředí, ve kterém se hejbeme, to znamená evropská avantgarda, ruská, německá. Francouzská, ten japonský film byl vybraný tam kvůli Vlastovi, který hraje na šakuhači. Studoval jsem japonsku. Ale samozřejmě není to film, který by byl tradiční, je to poměrně inspirovaný Zygmunt Vertovem a Sergejem Eisensteinem. Když tady Pepe říkal, že to není teda jeho cirkus, nicméně on se občas jako v tom cirkusu vyskytuje, tak jenom chtěl bych pozvat 2. prosince tady na tomto místě, budeme hrát ke adaptaci Googleovi povídky ještě do večerní večer, takže tam bude Pepa recitovat, takže to je taky to trošku si děláš prohoušel. Spíš se inspirovat. Ano. A jinak, kdybyste chtěli sem ještě přijít, tak 14. to budeme hrát takovému eroticko-syrealistickému filmu, který se jmenuje Herostratus z 60. let. Ten režisér se teda potom zabil, tak jsme viděli, co se bude. A nicméně, kdyby vás to opravdu hodně zajímalo, tak 7. listopadu, což je za týden na velké výročí velké říjnové socialistické revoluce, klubu, který se jmenuje Balada, což je taková punková hospoda na Bohyslavce, několik industriálních hudebníků s Mikulášem Fadimou zahrají k filmu 10 dní, kterého krásy světa. Bude to teda mnohem radikálnější než dneska, tak jenom abyste tušili, že dneska to bude takový jemnější. Směřující k tomu, co to ty dva dny uvidíte a uslyšíte a potom jako ten cirkus právě slova směřujete. A ještě poslední věc, tak je ty lidi, kteří budou hrát základní sestava. Honza Polanský, elektronik, velký držák. Vlastně Matoušek, který vlastně stál úplně na začátku s Honzou Bruntem, který už dneska jaksi je mimo naše prostředí. Pepa Láska má dneska akustickou baskytaru. Vydáme, když bude zpívat a hrát na piano. Petr Mariu na saxofon. Novej držák Jury Díkelsky. A perkuse. Tomáš Bramočka na gitaru. Karel Žárský. Ne úplně poslední a ne ten, který byl jmenován naposled, ale jak si to tak vyznělo. Jako to musel padnout. Ne, to musel vyštěstí padnout. Já se bojí, že jsem žijářský, já jsem vždycky na kopci. Ano, pošel. A ty, co tam byly napsány a nebudou hrát, tak z různých důvodů, zdravotních a podobných, jak si vystoupili. Ale i to je vlastně Strakův pojízdný cirkus, že do poslední chvíli není jasný, kdo vlastně bude vystupovat. To je taky. Ano. Důležitá věc. To je to nejkrásnější. Nejkrásnější. A možná ty filmy poběží ještě rychlejší než jako je normální cesta, jako se stalo minule, že film, který trval hodinu a půl, trval 45 minut. To je to nehrádky. Někteří hudebníci třeba odejdou, že se jim to nelíbí, jak ty ostatní vystupují. Takže abyste věděli, co se všechno v Praze může stát.
Thank you.
Yeah.